Krásný červen. Dneska máme 7. a já začínám natáčet na ten vlog. Dřív jsem nezačínala, protože nebylo moc co natáčet. Teď jdu od Martina. Měli jsme děti na víkend, příští týden přijedou zas. Mě dnešním dnem začíná týden dovolený, na což se neskutečně těším, jak si odpočinu a nebudu nic dělat. Teď teda jedu ještě do nemocnice na test. Protože chci jít večer do kina a tam ho potřebuju. A pak jedu domů, potřebuju teda trochu poklidit takový ty jako věci si pošolíchat a tak. Chci pro vás tenhle týden natáčet nějaký videa, abych je měla. A co jsem tak koukala, tak červen bude akční poměrně dost. Začínají tam koncerty. Martin vlastně začíná hrát teďkon hned v sobotu. Mají koncert u nás v garáži, takže to určitě uvidíte. Budu se vám snažit udělat i záběry z jiných koncertů, z jiných akcí. A tak no. Každopádně, dneska se vám ještě zahlásím, protože bych vám ráda řekla něco o tom filmu, na který jdu večer. Protože mi to přijde jako zajímavý téma a uvidím, co mě k tomu napadne. Takže tak. A doufám, že i vy jste měli hezký nabitej a nějaký akční měsíc červen. Tak jo, dneska máme úterý, druhý díl Dovči, druhý den. A jenom v krátkosti a v rychlosti k tomu filmu. Bylo to super. Má to jako strašně dlouhý název, který si nepamatuju. Něco jako nešťastný pych, něco, takže vám to sem dolů napíšu. Postovala jsem vám to hned i na Facebooku. A dávala jsem i samostatný post na Instagram, takže je to tahle ta fotka, kdybyste si to chtěli dohledat. A já jsem dneska byla trošku po nákupech, protože jsem si vymyslela, že bych potřebovala na leto nějaký jako šaty, když jdu fotit do divadla nebo tak. Tak abych nějaký měla, protože jsem zjistila, že jako nemám takovýhle nějaký úplně. A potřebovala jsem koupit Martinovi kapky na dnu, který vám se jako ve velkém panáku rozpouští ve vodě. Jsou to tyhle. Říkala jsem si, že vám je ukážu, kdyby náhodou. Jsou od doktora Popova, jmenuje se to Rednavit. Je tam bříza, kopřiva, lopuh, vřes, tuževník a medvědice. Dává se toho i 20 až 25 kapek. Dávám podle toho, jak je na tom zle. Rozpustím to ve velkém panáku ve vodě. A teď konc si jdu ještě tak trochu projít a jdu do výběru, si sednout k ním na zahrádku, budu si tam chvíli číst a mám tam potom sraz s Terezou Komarousovou, což je blogerka a spisovatelka tady z Tábora. Dlouho byla jenom blogerka, teď konci vydali knížku Bez zábran. Je to tady tahle, už dávám sem fotku. A jsme se domlouvali právě na nějaký spolupráci ohledně knížky, bude možná stream, budou posty, bude to ve videích a tak, protože je to táborská holka. A já bych ji chtěla tímto nějakým způsobem podpořit. Teď auto. Tak. Navíc se známe už od základky, že jsme chodili na stejnou základku, jsme ze stejného předměstí, já se hodně dobře znám i s její sestrou a tak. Takže spolu máme teď takovou jako malou pracovní schůzku, aby jsme si jako řekli, co budeme dělat, co nebudeme dělat. A tak no. A tím můj dnešní akční den úplně nekončí, protože dneska se udí magnézia litera, takže u toho bych taky chtěla být. A možná ještě smáknu tady nějakou kulturu po táboře, je tady nějaká vernisáž, uvidím, jak to zvládnu. Časově s Amnesty máme dneska online poradu, že dneska je to docela výživný, ale vlastně je to baví. We'll be right back.
Já bych dneska jenom chtěla ukončit tady ten vlog. Vím, že jste se toho moc nedozvěděli, vím, že byl krátký, ale má to svoje opodstatnění. Dneska máme kolikátýho 2. července. Naposled jste viděli záběr z Martinova koncertu s jeho kapelou, Kousíček jen jsem dělala, protože jsem tam chtěla být spíš s ním a s těma lidma. To bylo 12. června a od 13. června to není jako úplně veselý. I z tohohle důvodu jsem nebyla aktivní ani na Facebooku, ani na Instagramu, nevycházely pro vás žádný videa. Ani tenhle ten vlog jsem původně nějak jako nechtěla úplně dokončovat. Včera jsem si večer říkala, že to nějak udělám, zakončím aspoň takhle a vydám vám to. Mám pro vás i nějaký videa předtočený ještě, takže se pokusíme nějak sestříhat a dovydat, protože si sama nejsem jistá, jak moc chci být teďkonco online. Spíš ne, nemám na to sílu, nemám na to energii. Nechci to asi nějak jako zásadně rozebírat, je to jenom kvůli tomu, že pár lidí už mi i psalo na Facebook, psali jste mi i na Instagram, tam, kdo mi tam psal, tak nějakou odpověď dostal. Děkuju, že jste vyjádřili nějakou jako starost tomu osobu, protože vím, že jste byli zvyklí na nějaký pravidelný videa, na pravidelný příspěvky na Instagramu a tak. To se teď asi úplně dít nebude, já i od kultury jsem si dala pauzu. Myslím si, že si ji asi ponechám přes léto. Psala jsem to i šéfredaktorovi do kulturně. Nemám na to teď prostě aktuálně lítat po divadlech a po koncertech, chodit a tvářit se, že všechno skvělý, zalitý sluncem, happy, úžas, skvělý a úžasný a vytvářet nějakou jako kulturní a Instagramovou aktivitu vůbec. Jsem ráda, že stojím na nohách. Dostala jsem docela silný antidepresiva, abych byla aspoň trošku schopná fungovat v práci. Teď mě čeká 14 dní dovolený, kterou hodlám strávit co možná nejužším jako kruhu svých lidí a svých kamarádů, který vědí, o co jde a který mě teď neskutečně držej. Chci hodně času trávit s Martinem, který mi neskutečně teď aktuálně jako pomáhá, který mě hodně hlídá. To jenom, abyste prostě věděli, možná nějaký červencový vlog bude, když vám budu mít chuť něco říct, nebo když se něco stane. Je fakt, že tam má Martin zase 2 koncerty s kapelou, kdy jsem mu teda slíbila, že s ním půjdu a že ho podpořím, protože on zase nechce, abych jako celý víkendy, kdy mám vlastně volno a nejsem v práci, proležela u něj pod peřinou u pohádek a brečela. Takže stejně říkala, že by mě vzal jako sebou, takže z toho vám možná nějaký záběr udělám. Ani nečtu od té doby, nechci se mi číst, nemám na to chuť, nemám na to náladu, vím, že nejsem schopná se na to soustředit. Takže vlastně ani jako o knížkách bych vám jako čtených asi nic moc neřekla. Možná se zavrtám s nějakýma audiovkama, tak třeba vám udělám nějaký krátký záběr z toho. Nic velkého teď prostě neslibuju, potřebuju se dát nějak dohromady, potřebuju si chvíli jako smutnit asi sama bez tady toho mýho online světa, který mě baví, který mám ráda, jsem hrozně ráda, že vás tady mám, ale teď aktuálně to není to, čemu se chci věnovat a čemu mám sílu se věnovat.
Takže to je jenom tak pro skončení tohohle vlogu. Ono se to vytříbí, to, co bolí, tak si asi nějakým způsobem sedne a přejde to. Asi ne jako na furt, ale nebo určitě ne na furt, ale aspoň natolik, abych se vám zase mohla nějak plně věnovat. A ty videa, které mám předtočený, tak pro vás nějakým způsobem se stříhám. Zrušila jsem i teď vlastně do konce léta streamy s autorama, které byly naplánované, budeme je prostě přesouvat na jiný termíny. Kdo jste neviděl stream s Burákem, s dalším autorem a s básníkem, který na Instagramu proběh, tak pro vás, pro ty, co máte jenom YouTube, vám ho ještě semka nahraju. A pak se prostě uvidí, jak to všechno bude se mnou vypadat. Asi to bude teď hodně individuální a hodně to bude záviset na tom, jak já se budu cítit a jak na tom budu. Tím to ukončuju tenhle ten vlog. Doufám, že vy jste měli hezký červen, že vás v létě čeká něco fajn, že vás čekají hezký dovolený. Všechno si to moc užijte. A zkuste trávit čas s lidma, který máte rádi, protože to je důležité.